Toto je záznam o SCP 049 je. Některé jména či lokace mohou být cenzurované z důvodu jejich ochrany. Subjekt SCP 049 je. Kategorie Euclid. Speciální zadržovací procedury. SCP 049 je zadrženo v oblasti 19. Oprava. Oblasti 101. Oprava. Oblasti 17. Oprava. Oblasti 81. Oprava. Oblasti 13. Oprava. Ve speciální omezené vysoce zabezpečené přísně tajné MK ultrapevninská oblasti 101,5 Vojtev FML poblíž Richmondu ve Virginii. SCP 049J je povoleno opustit jeho celu jen pod dohledem dvou stráží ozbrojenými útočnými puškami AR-15 a obušky. Kvůli obavám očích personálu přiřazeného k SCP 049J si tato entita již nemůže odložit svoji masku. Popis. SCP 049J je humanoidní entita oděná v obleku středověkého morového doktora. Další analýza odhalila, že entita je pod svými šaty složena převážně z mechu, chuchvalců tkáně a dalších menších masek morových doktorů. Obecně funguje v souladu s pracovníky nadace, ale občas lže a mnohdy se výrazně bez důvodu potí. Během doby, kdy byl SCP 049J v držení nadace, neustále tvrdil, že je mocným doktorem kouzelníkem, který je schopen vyléčit to, čím trpí lidstvo. K dnešnímu dni se nepodařilo vyléčit vůbec nic a obvykle podmínky jen značně zhoršuje. Jakoby tohle jeho počínání samo o sobě nestačilo, během držení SCP 049J prokázala tato entita schopnost se nějakým způsobem vždy vyhnout odchycení a schopnost úniku z oblasti nadace poté, co se odhalí její skutečný nedostatek schopností. Z tohoto důvodu a kvůli neochvějné zvědavosti personálu ohledně toho, zda má nějakou z prohlašovaných magických léčivých schopností, které popisuje, musí být SCP 049J umístěno v cele a považováno za anomální entitu. Následuje dodatek 049J1. Rozhovor. Zdravím, SCP 049J. Vítám tě... Jsem doktor. Ano, to vím. Děláme to jen kvůli... Mám lék! Ano, dobře, k tomu se dostaneme. Zaprvé, můžeš mi říct své jméno? Ano, tedy dobrá. Mám léky dobrý, pane, nepochybně. Ano, jsem doktor. Co? Přivejte mě k pacientovi, vyléčím je. Pro Krista, sleduj, kam s tím máváš. Já jsem lék. Co to se... chápu. Ty jsi tak trochu idiot, co? Ne, dobrý pane, jsem nejúčinnější. Myslím, můj lék, já jsem lék, velmi efektivní, nejvíc, protože jsem doktor. Dobře, podíváme se na to. Pojďme... Takže... Tato pacientka... Je nakažená. Ano, cítím to. Cítíš krábání v krku. Přemýšleli jsme, jestli víte o nějakých lécích na léčení tohoto typu onemocnění. Já? Ano, samozřejmě, jsem přeci doktor. Potřebujete nějak pomoct? Ne, on není lék, já jsem lék. Ano, a tohle udělá divy. To je bota. Ano. Tohle má vyléčit tuhle osobu. Tohle je lék. Dobře, tak prosím. Do hajzlu, co to děláš? Jak má tohle pomoct? A tohle bylo sakra co? Pacientka je vyléčena. Co? Ne, není. Jenom si ji rozmlátil krk botou. Kdepak pacientka, je celo v pořádku. Ano, já jsem lék. Podívej se na všechnu tu krev. Když nebudeme brát v potaz tohle zvěrstvo, bude trvat hodiny to uklidit. Právě si zabil člověka. Ne, je vyléčena. Sledujte. Dobrý den, ano, já jsem pacientka, dobrý pane, já jsem vyléčena nejúčinnějším způsobem. Děkuji, doktore, že jste odvedl dobrou práci. Jste nejlepší doktor. Tak hele, vidím tvoje ruce tam dole, vím, že to nemluví naše pacientka. Co to má být? O,
podívejte, tamhle je více nakažených. Co, kde? Ale sakra, už je zase pryč, do hajzlu. Videoklipy po incidentu ukazují, že SCP-049-J rychle uniká bočními dveřmi. Další záběry shromážděné z nedalekého města ukazují, že se SCP-049-J zastavuje v železářství a vyzvedává ostřejší kovovou hůl pro doktory. Konec záznamu.